Tak, to začíná, jo. Já začínám. Tak začíná. Nejmladší je jednička, jo? Jo. Takže Adam Neumann jedna. Filipi Rochta 2. David Grieger 3. Michal Bulíř 4. Ladislav Šmíd 5. Já 6. Ty vody, to bude těžký. No, teď. Vence Novák 10. Ne! Takže jsem vyhrál teda. Jo. Máme to rojet ještě, nebo? Mimo hru to rojet. Mimo hru? Já se tak... To tam, ty. Jestli Média nebo... Leoš. Média podle mě 10 asi. Média 10, pak je Leoš Čermák, si myslím. Jo, Leoš byl 8, Branko asi 7.